Vůbec nevím, co dneska budu dělat. Takže vlastně točím vlog. Vůbec nevím, po čem bude. A doufám, že se užijete. Nehorázná zima, necítím prsty, vůbec. Potkal jsem Vaška, ten je na ledě, tam s Vojtou a poznáte, jaká zima tím, že mám tyto na hlavě prostě. Fakt strašný, teď nemůžu najít vůbec Vaška. Takže jedna věc, co potřebuji říct, a to je, že můžete čekat videa z Anglie. Do Anglie letím příští měsíc a bude to hrozně dobrá, nevím, a bude to hrozně dobrý výlet a prostě to bude úplně nejvíc top. Takže opravdu můžete se těšit na videa z Anglie. Měl bych podle plánu natočit každý den jedno video a potom ještě jsem se rozhodl, že natočím potom jakoby nějaký záběry prostě každý den z Anglie a potom udělám takový cinematický edit Anglie prostě. Takže palec nahoru, můžete se hrozně moc těšit a tohle je k Anglii. Takže teď vám ukážu, venku je minus 7 a je to fakt úplně normálně, ten mraz vás úplně tahá za už, já nevím kamo, fakt tahá to z tebe duši úplně. Je to fakt strašný. Takže úplně skoro první video, kde bude Vojta, teď hledá nějakou sračku v tom. Takže Vojta vlastně hledá puky, tady to je jeho, já uplatím 10 Kč na hodinu. Jeho job. Už se to nebaví teda moc. Doporučuju to jako brigádu teda. Takže to doporučuješ? Dobrá brigáda teda. To je hrozně, ale já mám brzo, takže to... Toho využívám, toho kouzla. To je za tebou. To dopadá nejasný. Já jako dude perfect, dokud to nedal. Jo no. Skatepark, tam jsou všechny videa, které znáte. A můžeme vám říct nějaký info, takovou informačku, nemusíme začít na to speciální video. Asi v sobotu pojedeme na lyže, já už jsme byli několik, nebo na lyže prostě, někde na svobodný, na lyže, asi na špičák. Už jsme točili několik videí, takže bude určitě brzo z toho všeho jedno video, pokud se nebude Tomáš Líný, asi stříhá to. A mohli bychom něco teda tam udělat, já se určitě na to těšte. Vojto. Čau. Čus. Takže všichni odešli.
My jsme tady teď úplně jediný na celém tuto ledě. Ne, dobře, nejsme tady jediný, ale mega hodně to klouže a prostě Vašek si tady hraje s pukem sám, že jo, protože nemá kamarády. Víte ho? Nemá kamarády, takže si musí hrát sám, že jo. No a vlastně u mě to platí taky, protože já sám natáčím. Ha. Ukrad jsem puk, gone wrong tohleto. Asi taky, protože tady nebudu sám, píša, takže tak. Takže teda Vašek už za chvíli jde a už to asi nemá ceny prodlužovat, protože už fakt nevím, co vám dál říct. Rozhodně se těšte teďko na sobotu, s Vaškem natočíme snad něco na špičáku, to bude nejvíc top den a potom teda ještě čeká akce Anglie. A tam bude taky nejvíc zabitá. Tam pojedu na týden a budu spát v nějaký rodině a budu snad, jak jsem říkal, teda jedno video denně, nějaký krátký a pak ještě jedno video, nějaký England edit a bude to nejvíc top. Čus. Tak jo, teda u dalšího videa a snad už nebude taková zima a v Anglii snad nebude pršet, bude hezky. A teda zatím asi čus.